Ahoj, vítejte u dalšího dílu z NASCAR Heatu. Dneska nás čeká oval v Atlantě, velice krásný oval a pro mě teda víc vyhovující oval, než v Daytoně právě, kde jsem boural. 37. místo na začátek je špatný výsledek, ale na úvod si myslím, že to bohatě stačí. Já jsem říkal, že nás ještě čeká vlastně 35 závodů do konce, takže je tady hodně prostoru na to ještě něco lecos docvaknout a lecos vylepšit, takže nemusíte se bát. Dneska nás ještě čeká právě 35 závodů, bez Atlanty 34, což je hodně počet, velký počet kilometrů, takhle bych to řekl, a hodně velký počet oválů, takže buďme v klidu. Takže Atlanta dneska nás čeká, závod číslo 2, já si myslím, že to bude velice zajímavý závod a doufám teda, že to dneska dovezu už v pohodě, hlavně v celku a v kuse. A na nějakým třeba lepším místě. Ta desítka, patnáctka, ta by byla super. Kdyby jsem takhle skončil, to by bylo krásné místo. Kolem toho 10. 15. místa to by bylo úplně úžasný. No a jdeme na věc. Já jsem tady trošku prohráb, ale udržel jsem to na cestě, na silnici, na trati. No a jdeme na věc. Takže pojďme se podívat, jak teda vypadá oval v Atlantě. A už se tady teda ubírá, to je takový veliký rozdíl od Daytony. Musím říct, že už se tady ubírá plyn do zatáčky. Víte, že už jsem ubral, takže ta zatáčka tady pručí. Ten oval je kratší celkově, takže tady pojeme větší počet kol. Tak a jdeme na věc. Tak, máme tady opět měřený kolo, one shot takzvaně. Quick qualifying, rychlá kvalifikace. Tady to bude velice důležité a musím odhadnout teda, kdy správně ubrat plyn. Brzdy nepřichází vůbec úvahu, to vůbec ne v naskárech, tak a na oválu. Teď mě to hodně vyvezlo ven a já jsem ztratil trošku času, si myslím. Uvidíme, co to bude za místo. Je to 11. místo, tak to je super, tak to je veliký rozdíl oproti Daytoně, kde jsem skončil vzadu taky hodně, 38. asi v kvalifikaci. Čas jsme měli, kolik jsme měli čas? 5:39. A kolik měl ten první, ještě mě zajímá, kolik jsme tam ztratili. Tak a Kurt Busch, tak měl 30:159, takže nějakých 300 tisíc jim tam bylo, což je teda hodně málo, ale dneska to teda slibuje lepší závod než v Daytoně. Takže pojďme do toho, já jsem sám zvědavý, jak se mi to podaří udržet. Bude to velice zajímavý a samozřejmě ta top desítka tady visí ve vzduchu velice, velice reálně. Nesmím udělat chybu, to je pravda, žádnou chybu absolutně, musím se tam krásně proplíst v tom startovním poli a jdeme na to, sám jsem taky trošku nervózní, musím říct, že to ve mně hodně vře, mám studený ruce, hlavně abych to nepodělal, protože už to chce pořádný výsledek, i když teprve je to druhý závod, tak jsem ubral radši, když je to teda druhý závod, tak by se to zasloužilo samozřejmě už nějaký lepší výsledek, já jdu hodně dopředu teďka, ten výjezd jsem měl dobrý. Ten nájezd za ty zatáčky bude složitý v tom, jak se tam ty auta uspořádají. Teď trošku jsem tady natlačil Harvika, přede mnou je Logano. Tak pojďme, teď hodně postupu dopředu, já jsem tady chytil slipstream dobrý. Už jsme na druhém místě, dámy a pánové, jak vidíte to během dvou kol, tak to jsem teda překvapený, pojedeme 13 kol a během dvou kol jsem se dostal na druhý místo, tak to je super. A dneska se to teda odvíjí úplně jinak než v Daytoně, což jsem strašně moc rád a vypadá to, že mi to tady lepí daleko, daleko líp, než právě v Daytoně. No, tak to je super. Tak to je super, před mnou je Bush. V klidu si ho podáme, není kam spěchat. Absolutně. Máme ještě spoustu času na to získat první místo. Vidíte, jak já ho krásně stahuju, jak nasávám jeho vzduch v podobě slipstreamu. Teď jste to mohli krásně vidět. Tak to je super. Vidíte, že hodně klíčová v naskárech je kvalifikace, takhle je to samozřejmě i v reálu. Jak se vám podaří zajet z kvalifikace, tak se pak odvíjí celý závod od toho. Je strašně velký problém
se pak dostal dopředu, to jste mohli asi vidět v Daytoně, kde jsme jeli, že tam těch jezdců je strašně moc vedle sebe, strašně moc pohromadě, je to 40 jezdců, ale je to hodně jezdců na docela malý trati, nebo na docela ouzký trati na 40 jezdců. Víte, že někdy jedou fakt ty 4 auta až vedle sebe. No je tady útok na Buše. Přebíráme první místo, tak to je teda paráda. To je jedna velká paráda, teď jsem byl hodně dlouhý na plynu. Byl jsem až nahoru. To teda není ta extra výhodná stopa. Jak jsme si už říkali, tak nejrychlejší stopa je úplně vedle té žluté čáry. Tam ta zatáčka je nejvíc odkloněná, dá se tam jet nejrychlejš. Samozřejmě i ta ostředivá síla vás nějakým způsobem vyváží ven z té zatáčky, takže tam je ta rychlost daleko rychlejší než na vnějšku. Ojojojo, teď byla chyba, jsem tady zavadil o bariéry na Atlantě. Dáme si zpětný zrcátko, jsme viděli za sebe, vidíte, že už nás tady dojeli. Bush už na nás útočí zpátky, ale já to udržím. Pro tentokrát. Tam přebírá vedení někdo jiný, než je Bush. Nevím, kdo to je. Ale Bush ztrácí druhý místo. Bush ztrácí druhý místo, my jsme teďka v půlce závodu. Zase jsem ubral málo. Už nás to zase sjíždí, tam můžete, jak se k nám přibližou. Milovými kroky, jak to netrefím, tak to je v čoudu. Temnějšek je fakt jenom... O, chyba. Je tady chyba. Já jsem tam hodně trefil tu rovinku. Vlastně ten zlom té trati a už ztrácíme, jsme osmí, ale udržel jsem to. No tak to teda bylo jen tak. Ježišmarja, já jsem tam viděl nějakou kolizi. To bylo fakt jen tak. Já jsem tam viděl, jak už tam někdo napere. Jak to nedovezu zase domů celý. No tak to bylo teda ofos. Teď jsem měl hodně velký štěstí, když jsem ztratil nějaký pozice, osmý místo stále dobrý. Když jsem teda ztratil nějaký pozice, tak už jsem teda viděl, jak to tam do mě někdo nafučí a bude zle. A naštěstí se to obešlo bez nějakých kontaktů. Já jsem tam se snažil teda uhnout z té trati, aby mě tam někdo nenasolil. Jste mohli vidět, já jsem viděl až na tu rovinku, tam jsem strefil ten zlom té trati, opět chybička. Jsem tam trefil právě ten zlom té trati, jak se tam láme ta trať z té roviny na tu šikminu a pěkně mě to roztočilo, ale ještě jsem to ustál, tak dobrý. Je to zatím v pohodě, dámy a pánové, nebojte se ničeho. Držíme to krásně na osmém místě. Startovali jsme z 11. místa, osmý místo stále dobrý, i když no, samozřejmě mohlo tam být první místo a tu už asi nedojedu. Je to hodně roztahaný. Tak před náma je True. S Toyotou Camry. Zkusíme útok na něj a vyjde to, asi to vyjde. Teďka pozor na Keselovského, ten bude tady do té zatáčky evidentně trochu pomalejší. Vyjíždím se ho víc na vnějšek, abych měl rychlejší výjezd. A kontakt s Keselovským, kontakt, ale dobrý. Zkusíme ještě Keselovského předjet, který okupuje právě 6. příčku. Je tady s ním hodně na ostří nože, můžete vidět. Přidížíme ho z vnějšku, doufám, že mi tam nechá místo. Dobrý, nechá mi tam. Super, já jsem už se bál, že mě zavře. Jsme šestý, takže úplně v pohodě. Super výsledek teda. Budeme vyjíždět do předposledního kola, do 12. kola, dámy a pánové. Chybu jsme ustáli. Krizový moment, takzvaně. No zase pozor na ten kraj, tam úplně asi ne, tak to by nebylo dobrý. A 6. ze 40 je pecka výsledek, to je super. Slibuje to dobrý místa do budoucna. Tak před námi je Newman. Kterýho bychom ještě relativně mohli jako dát, když teďka právě vyjíždíme do posledního kola, tak ještě Newman je reálný, víte, já jsem se hodně přiblížil. Super. Takže ještě jsme získali 5. pozici nakonec. Co ještě Harvick? No, Harvick už je daleko. Tady už bych nic neriskoval. Tady bych se netlačil moc dopředu. I samozřejmě mi to nedá.
Tak co Harvick? Co máme Harvicka? Ještě nakonec? Že by jo, jo, dali jsme Harvicka, čtvrtý místo, super dámy a pánové, čtvrtý místo po menší chybičce, kterou jsem tam vyvedl, tak čtvrtý místo z osmi, kde jsme vlastně zůstali, nebo kde jsme se propadli po té chybě, to jsme ještě předjeli 4 jezdce, no a po 37. místě z Daytony je tady čtvrtý místo z Atlanty, což je paráda, což je super a slibuje to výborný, výborný výsledky do budoucna. Tady vidíte výsledky, jak dopadl tenhle ten závod. Takže kvalifikace je hodně výchozí a na kvalifikaci strašně moc záleží. Více jak předtím vyhrál Kyle Busch. Druhý byl bratr Kurt Busch. Pokud si to pamatuju dobře, jsou to bratři. A třetí byl Matt Kenseth. Kenseth, tak omlouvám se. Kenseth, trošku problémy s výslovností. Tyhle ty jezdce neznám teda. Za ty doby, kdy jsem to sledoval já, tak se někteří jezdci obměnili. Ano, a my jsme získali nějaký body. A jsme celkově 20. Takže dalo by se, že jsme úplně v půlce pole. Že si tady počkáme na statistiky. Máme nejrychlejší kolo závodu. Pak nejdýl ved Kurt Busch. 7 kol. Nejvíce propad, nebo největší vlastně zestup měl 13. na první místo Kyle Busch. A největší propad byl Dale Earnhardt 8. na 18. místo. Tak to byly statistiky z Atlanty. No my se budeme těšit na třetí závod, který se bude konat v Las Vegas, Cobalt 400, takže můžete se těšit na Las Vegas. Já doufám, že se vám ten díl líbil, jestli jste si užili, já vám poděkuji za pozornost, jestli to video dokoukat až sem a budu se těšit v Las Vegas naslyšenou. Mějte se krásně a na skáru zdar v Las Vegas. Ahoj!